Attila Tóth, ještě vidím Attila Tóthu a Attilu Tóta se 410, se s dalším obrovským parníkem BMW M. Indultunk ugye pénteken mindenféle műszaki problémákkal. 11 órai tervezett időpont az azt hiszem 5:30-ra csúszott. Úgyhogy sikeresen ideértünk valami hajnali 1-2 óra környékén. Aztán hát a sok alvás meghozta az eredményét a tegnapi napra. Úgyhogy a tegnapi nap nem sikerült annyira jól. Kisebb-nagyobb problémákkal. De azért befejeztük a tegnap napot. Persze, mondhatod nyugodtan. Várjál, mert olyan nincs itt, dumál. Úgyhogy átéltük a tegnapi napot is, vagy inkább túl. Kisebb-nagyobb műszaki problémáinkkal. Aztán így egy hatodik időt hoztunk ki ebből a két napból tulajdonképpen.
A második elődöntőbe az egyes kockából indultam, és hál' Istennek ezt sikerült is megtartani. És ugye az előttem lévő döntőből elég nagy volt a kalamajka, és az én időm ez jobb volt, így az első kockából tudtam rajtani a zajímá hlavně třetí Karel Václavík 403, to je ten modrý Volkswagen Golf Sebastian Friesel. A jdem na to, Karle, pojď! Je to tady! Stojí, protože tam došlo možná k prasknutí poloosy, protože tam jelo auto na auto. Karel zkusil se píchnout do té myší díry, která tam vznikla mezi Eigenbauerem a tím Bavorákem se startovním číslem. Myslím, že to bylo 411. Máme z toho ryze zahraniční finále. Attila Todt podle všech předpokladů vede. Za ním Oliver Gruber, na třetím místě tam máme Sebastiana Friesla, na místě čtvrtém je tam Andráš Lukáč. A na pátém místě ještě jede Johan Eigenbauer. Předjetí zvenku na stanovišti číslo 2 teď předvedl Andráš Lukáč. To bylo v podobném místě, o které se pokoušel před několika jízdami Ondřej Havlík. Tomu se to ovšem tak úplně dobře nepovedlo, ten tam byl příliš rychlý a Andráš Lukáč tento zvládnul brilantně. Takže došlo ke změně pořadí a Attila Todt, Oliver Gruber na místě druhé místě platí, ale na místě předtím je Andráš Lukáč.
Attila Tóth. Neohroženě na prvním místě, on tomu svému zadovolenému hodně rozumí, ale krásný pohled na tu jeho jízdu. Tak úplně to nestačí. Na místě třetím v tuto chvíli Sebastian Friesl, ovšem otázka je, jestli byl Joker nebo já, myslím, že ještě ne. Zpátky vrátí Andráš Lukáč, který už tohle absolvoval. Super Touring Cars na 2 litry a je to tady Attila Tóth, maďarský závodník jako vítěz, Oliver Gruber na místě druhém a Fortus 1 na místě třetím přijede se 411 Lukáš Andoho. To jsou věcičky, panečku, jo, kluci, ono těch ran bylo dneska málo, a ono těch ran bylo dneska málo, jede do prčiny s tím, no. Už jsem z toho lehce vykloněn, lehce rozhozen, takže Attila Tóth, Oliver Gruber a Andráš Lukáč, to jsou první tři mušketýři, kterým se podařilo ukořistit stupně vítězů. Kluci bez těch zbytečných vítězných piruetek, nebo pokud možno, tak s co největším bezpečím, nejlépe někde úplně v Sedlčanech na náměstí, ne tady, ať toho nemáme na práci zbytečně moc a víc než je třeba. Předposlední finálová jízda patří divizi Super 16. És ez valahogy ilyen fantasztikusan kiadta, hogy elrajtoltam és én értem át először a célvonalon. Úgyhogy köszönöm még egyszer mindenkinek, legfőképp a csapatnak. Mondjuk az éjszakát azt nem. ki ittak a vagyonomból. Köszönöm szépen, jó pihenést és jó felkészülést a következő futamra. Greimbagba láthatunk? Mindenféleképpen. Köszönöm én is. Sziasztok. Další divizi Super Touring Cars na 2 litry budu vyhlašovat s trochou splínu, protože jsme ji měli v rámci českých barev fantasticky rozjetou. Nakonec to ale prostě pro nás nedopadlo dobře. Na třetím místě Maďar BMW E36 Andráš Lukáč. Rozumíme, moje výslovnost je určitě špatná. Třetí, je tady někdo, zástupec? Dobrý den. To je fakt on? No jo, proto on musí jezdit takovým velkým autem E36, on by se jinam nevešel, to je jak já. Na druhém místě Ford Sierra Oliver Gruber. Krásná jízda, musím uznat. Když jsme trošku štval v tom semifinále, si tam ty naše dva kluky trošku odzbrojil, no a stejně mi nerozumíš. Na třetí, pardon, na prvním místě maďarský závodník BMW E36 M3 Attila Tóth. Divize Super Touring Cars nad 2 litry. Andráš Lukáč, Oliver Gruber a Attila Tóth. Maďarská vlajka. Tu já dobře znám, tu tady v Čechách máme na Uheráku. Tam takhle máme takový krásný, no, děkujem. Super. Na mě se neusmívejte, na fotografii. Výborně. Andráš Lukáč, Oliver Gruber a Attila Tóth. Stačí.
Köszönöm.